srdečně zdravím. Tady tak od stromu z jabloňového sadu, který se nachází kousek nad místem, kde bydlím. Mé jméno je Ivona Antalí a byla jsem opět oslovená cestami k sobě. Aby vám něco řekla. Minulý rozhovor byl takovou podporou a inspirací. A velmi se líbil. Cesty k sobě přišly s návrhem na pokračování. Což jsem ráda, protože já jsem si původně říkala, že jsem tam ještě mohla říct to a to. V tom prvním rozhovoru a pak mi přišlo ne. Řekla jsi tam přesně to, co jsi měla v tu chvíli říct. A až přijde ta pravá chvíle, tak řekneš více. No a ta asi nastala. Dnes jeden ze mě. 22. dubna. Tak kdy jindy než dnes. Cesty k sobě mi poslali nějaké otázky. Ta první je, já jsem si to napsala, abych to náhodou nezapomněla. Co jste si uvědomili, co pozitivního tato situace přinesla? Já hodně vnímám, že jsme se zastavili, zastavila se příroda, mohla si vydechnout. Může se oživit, znovu zrodit spolu s námi. Jsem v podstatě říkala i v tom minulém videu. A možná mám některé věci zopakovat. Že jsme se tak více uvnitřnili, mohli jsme jít do sebe. I co se týká té přírody, tak možná jste si všimli, že ku podivu chodí víc lidí do přírody, než kdykoliv předtím. Že i když ta doba nastala, tak, nebo aspoň mě to tak přijde, že lidi nejsou tolik u počítače, ale vyráží ven do přírody. Což je super. Mohou se spojit s živly, s přírodou, s krystaly. A je to takové to období, jak jsem to říkala již minule, kdy se zastavíte, jdete do sebe a uvědomíte si, co v životě chcete, nechcete, jakými lidmi se chcete, nechcete obklopovat. Jestli chcete chodit do té práce, do které jste stále chodili. Jestli nechcete změnit svoji tvorbu. Člověk je tam, kde je mu dobře. Nemá potřebu být na silu někde, kde mu dobře není. Je to o takových vlnách. Já kolikrát vidím věci v obrazech a poprosila jsem, aby mi přišel obraz, na kterém bych to mohla uchopit. Viděla jsem moře nebo oceán, vlny. A surfaře. A i když je to jedno moře, jeden oceán, tak každý jede na jiné vlně. A možná víc lidí jede na stejné vlně. Máte jednu vlnu, na které je třeba 10 nějakých surfařů, pak je nějaká další vlna, na ní jedou zase jiní. Občas si třeba někdo odpočine, přidá se na nějakou vlnu. A to se teď hodně děje, že to jde více než ty jindy vidět, kdo na jaké vlně jede. A je to tak správně. I když jsme všichni součástí jednoho moře, jednoho oceánu, tak si každý můžeme jet na té své vlně a jet tam s těmi lidmi, s kterými
cítíme, že se tam cítíme dobře. Uvědomila jsem si také, že nepotřebuji kupovat zbytečnosti. Jste si možná uvědomili také, že nepotřebuji hromadu věcí nějakých levných. Stačí mi pár kvalitních. Uvědomila jsem si, za co jsem vděčná v tomto životě, za to, co mám. I třeba za to, že máme doma zahrádku a bio zeleninu, bio ovoce. Momentálně jsme se rozhodli, že budeme mít i slepičky a domácí vajíčka. A takové, že člověk nepotřebuje řešit nějaké blbosti. A že mám radost ze života. A z toho, jak se to všechno zastavilo, aby se to mohlo rozběhnout znovu a jinak. I když samozřejmě také můžu být třeba chvíli smutná nebo rozčilená nebo cokoliv, je to lidské, nejsme roboti. Tak celkově, když to vezmu tak jako celé, komplexně, tak jsem daleko víc klidnější, uvnitřněnější. Řekla bych, že jsem vyzrála, dospěla. Že se dokážu sebe vyjádřit, že jsem našla nějakou svoji sebehodnotu, sebelásku. Že dokáži říct, co cítím. Bez toho, abych se nějak obviňovala nebo si říkala, co si o tom ten druhý pomyslí, kde všude mě pomluví. Jde to přirozeně. A co si o mě kdo kde bude myslet, to už je jeho věc. Takové hluboké uvnitřnění. Klid. Uvědomění si, kudy chci jít, nechci jít, co chci, nechci dělat. Aby věci člověk dělal v radosti. A aby tam bylo oboustranné takové. Že stýkáte s lidmi, kde víte, že je to tak oboustranně. Tak to jsem si uvědomila. Těch otázek je tady víc. Samozřejmě bych o tom mohla mluvit dlouho, co jsem si uvědomila. To je tak, co mi teďka přišlo a zase to cítím tak, že mám mluvit, co mi v tu chvíli přijde. A někdy jindy třeba zase o něčem jiném. Co se změnilo? No, možná jsme se změnili my. A to je dobře, protože je potřeba začít sami od sebe. To, co změníme v sobě, se změní i v okolí a v kolektivním vědomí. Já vždycky vidím takový ten obrázek, co bývá na internetu. Kdo chce změnu? A všichni se hlásí, já. Kdo se chce změnit a teď se všichni dívají do země a nikdo se změnit nechce. Jenomže on to, přátelé, jinak nepůjde. První se musíme změnit my, pak se může změnit to okolí. I ten motýl, který je z nějaké housence a potom je z něho kukla a najednou se změnit nádherného motýla. Nikdo by to nečekal, že taková housenka, kukla se může změnit v takového krásného motýla. A přesto se to stane. A některé věci už opravdu a i lidi a situace je potřeba nechat za sebou. Vždycky, když přichází něco nového, tak to staré se potřebuje zbořit. Věž, zdi, most. Karta tarotová věž, která se boří. Možná může být nějaký prostor, kde je chaos nebo jsou nějaké strachy chvíli, ale si to lidé pročistí, pustí to staré a to, co již s nimi neladí, tak
mohou naskočit na novou vlnu. Můžete si třeba představit, jak stojíte na jednom břehu. Před vámi je most. A všechno to, co již nepotřebujete, všechno staré, zůstává na tom břehu. Vy vstupujete na most. A to, co ještě s vámi v souladu, to s vámi může pokračovat. Ostatní zůstává na tom starém břehu, na který už se nechceme vracet. A jak přecházíme most, tak on se drolí, padá do vody, všechno to odtéká a my stojíme na novém břehu. To staré již nepotřebujeme. Možná někdo může ještě cítit chvíli nějaký smutek. Samozřejmě je to lidské, tak je dobré si to procítit. A někdo naopak může cítit radost, že jenom když stoupne na ten začátek toho mostu a z vesela začne poskakovat, že jde do toho nového a krásného. A těší se na to. To moc krásné. Co bychom se měli naučit, co jsme se naučili? No, právě to, že vše začíná uvnitř. Uvědomit si, co chceme, co nechceme. A být vděční za to, co máme. Za to, co je. Můžeme vnímat různé verze, různé reality. To pochopitelné, jsme multidimenzionální bytosti a realita se neustále mění. Ale je fajn zaměřovat se na to, kde můžeme tvořit novou zemi, kde je láska, klid a pohoda, a ne na to, kde je strach, domněnky, konspirace, co hrozného by se mohlo stát. My to totiž, přátelé, tím tvoříme. I když v dobré víře upozorňujete na něco takového, co by se hrozného mohlo stát, tak vy to vyživujete. Vy to podporujete, vy tomu dáváte výživu. No, ono se to pak může stát, protože jste tomu dali tu pozornost. I ta média to dávají všechno do těch televizních novin, nebo to koluje na internetu. Právě proto, že to lidi lajkují, sdílejí, sledují. Kdyby lidé lajkovali, sdíleli a sledovali něco jiného, tak i ta média jim budou servírovat něco jiného. Prostě opět, zas a znovu je to o nás. Jak vás tato situace posunula a v čem? To už jsem asi říkala. Jsem klidnější, cítím se ku podivu svobodnější. Vyzrálejší a moudřejší. Je to zajímavé, že když spousta lidí se cítí nějak omezení, tak já se cítím ještě více svobodná než kdykoliv předtím. Ono je to totiž o vnitřním stavu. Člověk se může cítit svobodně i v relativně někde, kde to okolí není jakože svobodné. A naopak se člověk může cítit velmi nesvobodně i na místě, které se relativně svobodně jeví. Co, koho byste rádi podpořili? No, já jsem teď velmi začala podporovat, jak už sdílením, tak lajkováním, ale i finančně, právě ty lidi, kteří přináší klid, mír, pohodu, radost do této situace. A je to totiž důležité. My jsme, jak kdyby to staré se zbořilo, ale teďka je takový ten prostor, kdy my si můžeme utvořit to nové. A přátelé, chcete se zpět vrátit
do nějakého strachu nebo utvářet nějakou budoucnost plnou nějakých hrůz? Samozřejmě, že to všechno může být, ale záleží teď na nás, co my teď v tuto chvíli utvoříme. To se v budoucnu stane. A proto je důležité se zaměřovat na to, co bychom chtěli, co bychom si přáli, a ne na to, co nechceme a čeho se bojíme. A tak já podporuji tady ty lidi, kteří i jich dokázali uchopit tu situaci. A různí i třeba umělci nebo sportovci, tak zpívají, dělají koncerty online, cvičí, čtou různé knihy lidem přes obrazovku a jde vidět, že to dělají od srdce a lidi to sledují a je jim v tom dobře. A myslím si, že i hodně lidí, kteří to cítí, tak jim pošlou nějakou menší finanční částku. Nebo i větší. A ve finále ti lidé třeba vydělají ještě víc, než když by byli v nějakém divadle, kde se vejde 200 lidí a tak je může sledovat třeba 200 tisíc lidí. Takže on, vidíte, každý to může nějak uchopit. Někdo se může přizpůsobit a najít nové možnosti a někdo může sedět na zadku a nadávat, jak je omezený, jak je manipulovaný a já nevím, kde co všechno. Je to na každém z nás, jak to uchopí. Samozřejmě někdo je třeba v takové situaci, že to nemůže jinak uchopit. Ale vidíte, že třeba umělci můžou zpívat online, semináře se můžou dělat online a sportovci můžou cvičit online, když to nejde momentálně jinak. Dá se přizpůsobit. Samozřejmě jsem tím pádem oslovila i třeba Milu, která také teď nemůže nějak zpívat a hrát. Finančně se mi podpořila, abychom spolu natočili nějaké videa, mé články. I třeba Maok mě hodně baví a krásně dělá koncerty, tak jsem si také koupila nějakého MP3. No a tak bych mohla pokračovat dál, ale to by byl celý pořad. Komu byste chtěli poděkovat? Sama sobě. Že jsem tady a teď v tomto těle, tady na zemi. A to by mohl udělat každý z vás. Poděkovat sám sobě. Tam to začíná a odtud to pokračuje do kolektivního vědomí. A samozřejmě děkuju všem těm, kteří i v těch médiích a jinde, kteří mají tu možnost, i umělci, sportovci, prostě šíří klid, pohodu, radost a tvoří novou zemi, inspirují. Co byste si přáli? Já bych si přála, abych i já a i všichni ostatní jste šli více a více do sebe, abychom opustili role oběti všude, kde to jde. Dostali se do energie tvůrců. Tvořili si svoji vlastní realitu. Já sama jsem minulý rok hodně procházela tím, že jsem zjišťovala, kde všude ještě jsem v roli oběti. Ale vy kdykoliv z té roli oběti můžete vystoupit. Kdykoliv si můžete stoupnout na vlastní nohy a stát se mistrem svého života. Kdykoliv můžete jakoukoliv situaci opustit, odejít z jakéhokoliv zaměstnání, vztahu od lidí, kteří vás nevyživují, ale vysávají. Je to prostě o vás, ten krok můžete kdykoliv udělat. Samozřejmě tam může být milion sto výmluv, že se neuživím, že co si o mě ostatní pomyslí, nebo nebudu mít kam jít. Samozřejmě můžete tam ty strachy mít, ale když je pustíte a budete vědět, že je o vás postaráno, vždy bylo, je a bude, že vaše kroky jsou vedeny Bohem, zdrojem a vaším vědomím, tak se vám nemůže nic stát. Chce to mít tu víru, důvěru. Třeba můžete dělat i malé krůčky a z malých krůčků se časem stane velký kvantový skok. Já jsem si tady zase někde vytáhla nějaké kartičky. Nepotřebuji jich vytahovat asi hodně, i když jich mám hodně.
Přijde mi důležitá karta síla. Protože tato situace cítím, že nás všechny hodně posílí, že najdeme sílu. Máš odvahu, máš vytrvalost, najdi svůj střed a dovol síle vyjít na povrch. Ta naše síla vyjde krásně na povrch. A přijde jasnost. Rozežene se mlha iluzí. A také vděčnost za to, co máme. Co bych vám ještě vytáhla? Holubice. Uskuteční skok víry. A je tam krásná planeta na dnešní den Země, naše krásná planeta. Mít radost ze života, z toho, že jsme tady na Zemi, co tvoříme, co děláme. Jen my můžeme vědět, proč tak a onak konáme, jak tvoříme. Druzí lidé nešli v našich šlépějích, v našich botách. Mohou to vidět jinak. A to je v pořádku. Důležité je, že vy víte, vesmír ví, země ví, naši průvodci ví. A to bych chtěla nám všem popřát, aby jsme byli sami sebou, aby jsme by si byli schopni poděkovat sobě, planetě, životu. A děkuji všem médiím, kteří dávají hezké zprávy, inspirují, podporují. Je nyní důležité, kterým směrem se zaměříme a jestli budeme podporovat klid, radost a energii nového, anebo se vrátíme do starých energií strachu. A já věřím, že to zvládneme. Přeji vám krásné dny. Ať se vám všem daří.